Dobrý večer, vás vítám na tiskové konferenci po zápase VK Pardubice Bohemou k Tuře Světel. Vítám tady hostujícího trenéra Tondu Petra, domácího trenéra Tomáše Bartoška a domácího kapitána Lukáše Kotase. Nejprve poprosím o zhodnocení hostujícího trenéra Tondu Petra. Tak gratuluju domácí k vítězství, k jednoznačnému vítězství. Byli lepším týmem, co k tomu říct, ve všech, po všech stránkách nás předčili. To je už prostě ten tým je sestavený určitě líp než tým Svitav, takže tu kvalitu má. My můžeme být akorát rádi, že jsme ten první zápas doma překvapivě vyhráli. Teď ty poslední dva tady jsme dostali pěkně na frak, takže já můžu jenom říct, že první poločas jsme jakž takž udrželi tu hru v těch mantinelech, kde jsme my chtěli. Bylo to pouze fouzovka o 14 bodů, ale mysleli jsme, že to zvládneme ještě líp. A druhý poločas samozřejmě tam se projevila už síla domácích, větší rotace, hráči z lavičky podpořejí útočnou i obrannou fázi. Hlavně zastavují, už to je přes 20 bodů, tak se hraje uvolněně a všichni vypadá to na hřišti, že jeden tým. Takže ještě jednou gratuluju a nevím, co bych tomu řekl. Děkuji. Prosím domácího trenéra Tomáše Bartoška. Děkujeme za blahopřání, jsme rádi za tak výrazný vítězství. Velký pozitivum v tomto utkání bylo naše útočná stránka, síla, kde jsme za první poločas dali 55 bodů. Pokračovali jsme v tom 57 bodů za druhý poločas, což je velký vklad do budoucna, že se nám vrací ta útočná síla, kterou jsme měli v úvodu sezóny a v přípravě. Trošku jsme měli problémy ve druhé čtvrtině, kdy se rozehrál velmi dobře Doug, těžko jsme ho zastavovali, kdy série má 7-8 bodů, utlumil naši narůstající ofenzivu nebo náskok, kdy se to chvilku tahalo bod za bod, ale aktivitou, zvýšeným tlakem ve druhém poločase na hráče s míčem jsme zase získali utkání tvrdě pod kontrolu a šli jsme za vítězstvím, za výrazným vítězstvím. Dneska zase jsme měli tam určitý výpadky, hlavně v první půlce, kdy jsme mohli, myslím si, jít i do vedení přes 20 bodů. Trošku jsme tam vždycky polevili v koncentraci, udělali nějaké chyby, nechali jsme Svitavy trošku se přitáhnout, ale na druhou stranu v druhé půlce už jsme ten zápas drželi pevně v rukách a i přes ty chyby, které jsme udělali, tak to vítězství bylo jednoznačné.